Tady vítám u nás s kolegou v našich zámeckých sklepích. The heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room. No space to rent in this town. You're out of luck. And the reason that you had to care. The traffic is stuck. You're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand.
pánové, krásný dobrý večer vy u televizních obrazovek. Píše se nás domů 25. února 2012 a my jsme na svatbě Martina Zuzka a bývalé Zuzky Tomáškové. Já jsem je poznala ve chvíli, kdy tady spolu tančili nebo skákali aerobik a tak a přijeli jsme na soustředění do Vršova a já byla naprosto v šoku, kdy Martin seděl téměř v roznožce na posteli, dělal něco na počítači a řekl: Zuzo, jo, mě zima na nožičky, mohla bys mi nandat ponožky? A Zuzo běžela a nandala mu ponožky. To pro mě byl naprosto obrovský šok. Jak tyhle ty dva spolu fungují? Hele, fungují spolu do dneška. Nevím, jestli mu stále Zuzo nandává ponožky. Quanto sera mia, olera dera dera mero dušek mia, olera mio, dušek mia, osela mio, olera dušek mio.